Moment, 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 něco zkouším. Výborně, zavřeli jsme se v pračce, moment. Aha, OK. Kvabunga, zdravím všechny, moje jméno je Ferenix.cz, no a já vás vítám u dalšího videjka, no a tentokrát je to už zase ze hry Unturned, no a dneska jsem tady sám, protože to bude v podstatě znovu na našem pay serveru, kde jsme si stavěli ten domeček. Stavil jsem to teda s Mythixem, ale měli jsme takový problém na Unturned, prostě nedá se nějak na nás připojit, prostě vždycky se napojujeme a potom najednou prostě se nám zasekne loadovací obrazovka, a dál už se nic neděje, prostě připojí nás to na server, ale nevidíme prostě obraz. Nevíme, proč se to děje, jestli to je fakt jenom s tím updatem, co teď byl, jestli to je tak špatně a bude to zase opravený, každopádně. V příštím videu už snad zase budeme spolu. Každopádně dneska to bude takovej update tady tohohle z toho našeho serveru, kde jsme se stavili ten dům na vodě, jak tady můžete vidět. Jenom vám ho tak narychlo ukážu, dneska si ukážeme v podstatě novej update, nebo je už téměř docela starý, každopádně. Neměl jsem dřív moc času ho natáčet a teďka jsem si říkal, že by bylo dobrý ho celkově tak jako natočit a pojmout a všechno v něm tak nějak trošičku vysvětlit a taky si udělat takovou garáž. No, uvidíte, jak to dneska dopadne. Každopádně teď ze začátku si tady ukážeme tenhle ten dům, jak jsme ho v podstatě rozestavili. Vidíte, že tady je druhý patro, který funguje jako takový multifunkční balkon na snajpření, pokud chcete. No a dal jsem tady udělal takovejhle výklonek, tady je samozřejmě, tam jsou žebříky dolů. Tady je takovejhle výklonek, slil jsem teda dolů. No a tady už můžete vidět, že v podstatě předtím to tady bylo normálně udělaný jakože jenom země. A ani nebyl druhý patro, každopádně potom jsem já tady udělal tenhle výklonek a tenhle, který v podstatě může sloužit na takhle, když vám to ukážu, na v podstatě lovení ryb, který jsou dost výživný, takže za prvý se můžete jít vykoupat, protože Mythix většinou smrdí. Ale ne. A za druhý tady můžete krásně takhle lovit rybičky, no a rozhodně se to dá hezky využít a navíc taky designově bych řekl, že to vypadá docela hezky. Taky jsem tady přidal v podstatě zase žebřík, protože jednou se mně tak stalo taková příhoda, že jsem tady tak stavil a najednou jsem spadl sem dolů. No a potom jsem v podstatě, já se nemohl dostat ven, protože to prostě nešlo a pak myslím, že jsme se nějak teleportovali na sebe a nějak to pak dopadlo, ale od té doby je tady žebřík. Potom jsem tady dodal nějaký truhly, samozřejmě postele pro nás dva, tam je campfire a tady jsou tyhle ty, já nevím, jak tomu chcete říkat, ale já to prostě beru jako květináče, a už zabrala. Já to beru jako květináče v podstatě s kytkama, takže asi tak. A jinak, pokud samozřejmě chce, někdo bude chtít, tak se tady vezme a natrhá se zeleninu. Každopádně, no tohle jsem parchant ještě nevyrost. Každopádně má to prostě být jako takovej, takovej květináč v podstatě s kytkou, aby to jenom vypadalo hezky. Tak, já se jenom upeču rybu, pokud dovolíte trošičku, teda vám tady ještě ukážu to, jak to vypadá ze vnějšku, tenhle ten barák teda teďka celkově. Skra, kde se dělají ty ryby? Hej, hej, hej. Hej, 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 jak udělám tu rybu? Jak se peče ta zasraná ryba, ty vole. Aha, jaj, zjistil jsem jednu věc, jenom tak, že nevím, asi se nám s minulým updatem vymazaly ty, vymazaly skilly, protože se updateoval server a asi se nám smazaly skilly, co jsme měli, takže omlouvám se, já jsem se říkal, proč mě to nejde upíct, ale vyvýšil jsem se jenom skill na cooking 1 a už to jde, takže omlouvám se, já jsem se říkal, že tady teď vypadám jak nějaká lama, co neumí ani upíct rybu, ale OK, v pohodě, takže asi se nám to smazalo. OK, takže jdeme teda na ten update.
OK, takže první z věcí, který se ukážeme, je v podstatě update, co se týče otevírání nábytku, celkově prostě nábytku, který je vevnitř, takže první hezký je tady, teďka se teda hodně už dají využívat generátory, to vám teda řeknu, takže generátory už jsou teď super věc, nejenom, že rozchodíte jednu blbou lampičku, ale teďka prostě přidali tuhle tu lampu, která se dá rozsvítit za pomocí generátoru, což vám takhle ukážu, takhle, no a vidíte, že lampička nám může svítit, což je rozhodně hezký, myslím si, že docela zpříjemnění a navíc konečně se dají využívat generátory na víc věcí, ještě se ukážeme další využití, každopádně tohle je takový první, potom tady se dá otevírat lednička, tohle jak se tomu nedává, sporák, je to sporák, jo, je to sporák, potom se tady dají otevírat třeba tyhle skříně, no a jako další update, co samozřejmě ještě bylo zase přidaný trošičku díl, rozdělovali to teďka s tím nábytkem dobře, ale mně se to rozhodně líbí, protože loot je teďka takovej větší a dá se otevírat i tohleto, takže vidíte, že tady zase můžete něco najít a hezky se můžete najíst, potom se dají otevírat pračky, sušáky, v tom se dá najít oblečení a dá se do toho i zalíst. Wow. Moment, něco zkouším. Výborně, zavřeli jsme se v pračce, moment. Aha, OK. Takže rozhodně taky hustý, dá se tady najít toho mnohem víc, no a ještě jsou přidaný teda, ještě možná nějaký jsou, co já vím, ještě myslím si, že se dají otevírat nějaký ty ledničky v těch obchodech a takovýhle věci, takže prostě celkově byl zupdatovaný nábytek, takže ten se dá rozhodně teďka o hodně víc využívat. Tak, teďka se přejdeme teda na v podstatě venkovní věci, takže dá se tady v podstatě rozsvícet i tohleto světlo, který taky teda potřebuje generátor, každopádně to teda si myslím, že není zase tak těžký zprovoznit a vidíte krásně, že už to může svítit a v noci si myslím, že to dokonce i může vypadat docela hezky, já jsem na to teda moc nějak nekoukal, ale OK, takže asi tak zhruba chápete, o co jde. Jde teda i semafor, ten taky můžete zapnout, takže to je rozhodně hezký. No a potom, co se týče venkovních věcí, tak je to ještě, moment, musím přemýšlet. Jo, závory se dají, ty jsou třeba na military base, takže ty rozhodně, pokud chcete projet autem, tak si tam můžete udělat nějaký domeček a můžete otevírat závory, takže to je rozhodně hezký. Potom se dá, ještě, co se ještě dá dělat tím generátorem? Jo, ještě se dají dělat, moment, k tomu zároveň přejdeme k té garáži, jak jsem vám ze začátku se zmiňoval, jenom se tady probiju pár místníma zombíkama, který mě tady dost serou, každopádně. Jdeme teda, je to udělaný přídavek na tyhle ty mechanický, v podstatě na tyhle ty mechanický dílny, které jsou u třeba tady v tomhle městě, kde zrovna bydlíme, no a je to dost hezký, mně se to líbí a je to v podstatě to, že tady můžete hejbat tímhle s tím, z toho se tady rovnou uděláme jako další věc v podstatě garáž, takže rozhodně nezapomeňte se, prostě myslím si, že tady takhle, když se dodáme ty vrata, tak takhle jsem to nějak myslel, že tady budou vrata, tady se dáme ty, no a uvidíte, jak to myslím a potom se dá tohle to dělat ještě. A to se všechno dělá za pomocí, moment, dostačí nám ten generátor? Dostačí nám ten generátor? Jo, dostačí, takže ho dáme krásně takhle semka. Tak, a dá se rozsvícet v podstatě tohleto, což je úplně hustý, mně se to hrozně líbí, jak to mají udělaný, takovej v podstatě pong, tady můžete to mít takhle rozsvícený, to je rozhodně hezký. A potom teda se dá dávat dolů tohleto, což je teda podle mě taky dost hustý. Wow, tady nám lítají ve vzduchu věci. A to mě připomíná v podstatě teda další věc, teďka teda si uděláme v podstatě tu garáž a potom se ukážeme další věc, kterou v podstatě přidali. Tak jo, vidíme se za chvilku, já se to jdu připravit a vidíme se při přípravě garáže. OK, takže já jsem si to trošičku připravil, mám tady nějaký takový věce, jako je třeba tohleto, což je v podstatě, což jsou dveře od garáže, takže to si dáme hezky sem, aby nám sem nechodili zombíci, potom tady máme dveře, takže ty dáme hezky sem, vidíte, že rozhodně se krásně efektivně můžete zabrat tady tuto garáž jako já, pokud se vám nechce stavět dům, no a vidíte, že v podstatě máte
udělaný docela efektivní domeček. No a já teda dojdu pro naše auto, který tady máme někde natankovaný. Taky policejní, jo, tamhle. A najedeme si tam teda na ten stojan, doufám, že se nám to podaří, protože jsem se setkával s tím, že se to občas maličko buglo, takže doufám, že se nám nebugne auto a nevyletí někde do luftu. Každopádně musíme na to pomalu a všechno půjde, že jo. Ještě nevím, jestli po nás tady nepojdou místní zombíce, protože... Tak, a teďka opatrně, moment. Já věřím, že se nám to klidně i podaří. Že budeme hezky opatrný. Tak pojď. Přesně tak, pomalu, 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 pomalu. Stop! Tak by to mohlo být. Vyskoč! Ups, a auto už nám lítá. Což se sice nemělo stát, ale nevím, jestli to není kvůli té baterce, moment. OK, auto nám bude lítat, to je rozhodně hustý. Takže, protože lítací auta, tak kdo to nechce, že jo, lítací auta jsou super. Každopádně, pokud nechcete, jako, abyste se připadali, jako, že vaše auto lítá ve vzduchu, tak tady klidně tohle to můžete zvednout nahoru do vzduchu a můžete to tady takhle mít a vždycky jenom přijít takhle. Tohle to si dát takhle dolů hezky, nastoupíte do auta, ono spadne, otevřete si garáž a krásně můžete jet, takže to si myslím, že je rozhodně zajímavý. Tady klidně můžete mít druhý auto, tam ho pak po případě bude mít Mythix takhle, takže to bude taková naše garáž tady, tak nějak jsem to měl v plánu, no a pak nějaký gaz by to chtěl sehnat. No a teďka teda, jelikož přidali hodně věcí, co se týče ve městě, takže třeba ty ledničky a tyhle zdvihače a takovýhle kraviny, tak taky museli přidat něco prostě, aby se v tom městě dalo častěji zůstávat a třeba vidíte, že tady, když bych třeba tady chtěl bydlet, tak by mě sralo, že třeba se mi tady na tom, pod tím autem, budou spavnovat takhle tyhle ty věci. A právě proto udělali tohleto, což je zelený generátor a jmenuje se to Safe Zone Generátor, tuším, doufám, že jsem to neskomolil. Moment. Tak toto vyhodím. Jo, Safe Zone Radiátor, pardon. A to jede v podstatě na taky na gaz a hlavně na tohleto, takže v podstatě, když to tady takhle hodíme nad to, tak nám to v podstatě udělá tu věc, že se nám tady za prvý nebudou spavnovat zombíci, jako třeba tohle. Takže nechce, aby se mě třeba tady vevnitř spavn zombík, tak sem hezky dám tohle. A už se mě tady nespavne. Jako můžou sem přijít, ale nemůžou se tady spavnout a zároveň se tady nebudou spavnovat věci, takže takhle to sem hodíme. Tak. A jasně, aby to v podstatě jelo, tak musíte mít tady daný takhle on a zároveň musíte mít, myslím, zaplej tohle ten generátor, no a příště, když přijdu, tak už se mě tady nespavnou žádný věci, takže ty tady poberu, protože se mě nelíbí. A příště, až dojdu, tak tady za prvý nebude ani tenhle ten skurvený zombík, ani tyhle ty v podstatě věci, co tady jsou. Takže to bych řekl, že je rozhodně zajímavý. No a moment, pozbíráme tady ty věci, ať se nám tady nepletou. Myslím si, že Mythix, až tady bude s náma, tak, nebo se mnou, takže to bude rozhodně oceňovat. A myslím si, že to bude docela zajímavý, takže tady ta garáž se myslím, že je docela zajímavý nápad. No a tak, takhle. Takže takhle to vypneme a můžeme tady takhle to klidně i rozsvítit. Myslím si, že to vypadá fakt epicky, takže to rozhodně... Jo, moment, tak já tohle to zapnu a když se zapne generátor, tak to zapne rovnou i světla. OK. A tohle nechám takhle zaplý. Tak, nice. Tak jo, takže garáž bychom měli, já ji tady ještě maličko dozdobím nějakýma těma kytkama jako v tom našem domečku, trošku se s tím tady vyhraju, nějak to tady dodělám, aby se v tom dalo bydlet, no a my se uvidíme v podstatě za chvíli a pak už se s vámi asi pomalu rozloučím, ještě se tady trošku projdeme město, ukážu vám možná ještě ty ledničky a tu závoru, pokud třeba ještě někde najdu, no a to bude asi pro dnešek všechno. Vím, že je to kratší videjko, každopádně mělo to být takový rychlejší prolet tady tím updatem, takže jdu to tady vylepšit a my se vidíme zase za chvíli. No OK, takže já jsem se s tím tady vevnitř trošičku pohrál, mně se prostě líbí, když je to tady všechno takový hezky zelený, takže jsem tady dodal, jak můžete vidět tyhle ty všechny rostliny, protože mně se to prostě líbí, přijde mně, že to je takový hezký, když je to tady zelený a že to tady k tomu patří, takže jsem to tady takhle prostě dodělal trošičku, no a...
Jediná věc, která mě teda ještě zbývá a já jsem si na to teďka vzpomněl během toho, co jsem tak stavěl, tak je to to, že v podstatě ještě tady teda, co se týče těch mražáků, tak ty tady se dají taky otevírat. Ups, teď... Ježišmarja, ty kokos, já jsem se lek jak kráva. Udělali teda teďka, že se dají otevírat tyhle ty mražáky ještě a další jsou tyhle ty věci, na který se teda omlouvám, že jsem zapomněl, ale v podstatě pokud budete mít, tady se dá v podstatě peníze udělali, takže můžete je v podstatě vybrat tady z tohohle z toho bankomatu a nevím sice na co jsou, každopádně prostě peníze to jsou, takže kdo by nechtěl peníze, no peníze bere každej, no a tady potom je teda tohleto, což funguje jenom přes, myslím, asi generátor, nebo já teda úplně nevím, já jsem se toho nějak moc nevšímal. Hodíme tady generátor do koše, ne, hodíme ho za koš, ať není úplně moc vidět tady, protože mně se to nelíbí, ty generátory jsou hrozně velký. Tak, a teď by to už mělo, jasně, takže když se takhle za to dáte generátor, tak klidně ho takhle můžete tady schovat a vidíte, že tady teďka funguje tohleto, z toho teda taky padají many, to je nějaký jako i bankomat. A potom ještě padá tady z toho, což se mně hrozně líbí, z toho padá tady sodovka, která prostě to je, já už jsem se to říkal dřív, že by měli udělat v podstatě to, že tady z toho něco padá a konečně to udělali, takže mně se prostě líbí, že ten nábytek takhle krásně zpříjemnili tím, že v podstatě se tady dá dělat víc věcí, co jsou v reálném životě, takže to se mně prostě líbí a za to teda znova velký uznání pro Unturnet. Tak jo, teďka teda si jdeme ještě ukázat ty závory, tuším, který jsem vám chtěl ukázat. A to je už asi poslední věc z dnešního updateu. Ty semafory ani asi, nebo mám je ukázat, asi vám je ukážu, ještě vám tam, kde narychlo teda ukážu ten semafor, který je teda tady. Není to nic teda úžasného, ale v noci by to mohlo klidně i vypadat hezky, takže pokud jste hipstři a potřebujete, aby vám celý město svítilo, tak vidíte, že krásně, no je to hezký, mně se to líbí, jak to svítí. Mají to udělaný dobře. Takže pokud jste hipstři, můžete se tady krásně takhle rozsvítit celé město a můžete tady chodit jak magoře. No a jdeme se teda ještě ukázat tu závoru a to už pro dnešek teda bude všechno. A vidíme se teda za chvíli, já teda jdu asi do militárky a ukážu vám ji. Tak jo, jdeme to na to. No ok, takže blížím se tady k tomuhle tomu, nešel jsem do militárky, šel jsem tady do té Albertunský, do toho přístaviště v Albertunu a ještě jsem se vzpomněl na jednu věc, kterou udělali, já jsem prostě, říkal jsem si, že ten update tady je, nějak jsem vám to tak chtěl všechno ukázat, každopádně nepsal jsem si to, takže ani nevím, co všechno v podstatě jsem chtěl ukázat, ale teď jsem šel sem, tak jsem si říkal, tak půjdu do Albertu, no tam jsou ty lodě, no a říkal jsem si vlastně, udělali ještě jednu věc, která je v podstatě, že se dají otevírat tamhle ty doky, tamhle ty takový ty sudy, samozřejmě se to ještě ukážeme. No a tady teda je ta závora, který se dá takhle generátor. A vidíte, že krásně závora může jít nahoru, takže rozhodně super, mně se to líbí, že zase můžete si třeba postavit tady takhle baseku, třeba nějakou, můžete si sem hodit ty safe zone generátory, aby, ne, radiátory, aby se vám tady nespavnovaly zombíce a věci a můžete tady bydlet a můžete tady mít i závoru jako šulini a je to také hezký, no a potom teda jako další věc teda udělali v podstatě tady tyhle ty doky, že se dají otvírat, což je taky hezký a pokud jste bezdomovci, tak krásně můžete bydlet tady v tomhle tom, protože je to asi takový nejlevnější dům, který mě napadá. Ale zase na druhou stranu jsou v tom i věci, dá se v tom prej, že najít i někdy nějaká čtyřkolka, tuším. A pokud třeba budete bydlet tady takhle, že se postavíte dům, tak to můžete využívat třeba na čestky, protože v tom je spousta místa. Myslím si, že rozhodně to je hezký, super, mně se prostě ten update líbí, byl to velký update, právě proto jsem vám ho chtěl celý takhle ukázat, no a to je bylo teda pro dnešek všechno, doufám, že jsem vám ukázal všechno, pokud ne, tak se vám za to omlouvám, protože jak už říkám, tak to byla taková čistá improvizace toho, že já jsem prostě věděl,
zhruba, co tady je všechno novýho, ale tak jsem nějak prostě šel a co, na co jsem narazil, tak jsem vám ukázal, že jak si to přečtěte, je to rozhodně napsaný v tom hlavním menu celého Unturnetka, tam to prostě vždycky píšou ty nový updaty. No a příště už doufám budu s Mythixem, protože je to samozřejmě super, snad se nám to nějak podaří rozchodit. Kdybyste někdo věděl, proč se nám to děje, že takhle máme v podstatě tu loadovací obrazovku, nebo pokud vám se to stalo třeba taky, že v podstatě jste se chtěli připojit na server, ale zůstala vám jenom loadovací obrazovka a v podstatě vás to nehodilo do hry, jenom jste viděli tu loadovací obrazovku, tak nám třeba napište, jestli víte, jak to opravit. My samozřejmě to zkusíme spravit a příště už snad budeme hrát spolu. Každopádně, pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte zanechat like, odběr nebo komentář, mě to rozhodně potěší a v Unturnet série se zase budeme pokračovat. No a to bylo teda pro dnešek všechno, děkuji, že jste se... Jsem pro ten osnatý drát, jo. Děkuji, že jste se dívali, no a my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Tak jo, čau.